Dobrý večer. Tak já jsem produktová designérka a teď vlastně mám firmu na výrobu tohodle. A jsou to vedušiny kuličky. A před 3 týdny jsem vlastně spustila prodej tady toho kousku z celé sady na webových stránkách hubdidu.cz. A vlastně na těch stránkách taky hlásím s velkou radostí, že se mi tohle povedlo bez pomoci investorů, manažerů a různých vlastně reklamních agentur. A vlastně po tom spuštění té webové stránky, já jsem dělala rozhovor do jednoho magazínu a ta redaktorka se mě zeptala, proč už jsem to vlastně neudělala dřív, že vlastně to celý působí, že to šlo tak snadno a jednoduše, proč jsem tak dlouho čekala. A mě vlastně hodně překvapila ta její otázka a já jsem vlastně začala rekapitulovat, takže už jsme se tady trošku bavili. Jsou to vlastně 2 roky, kdy jsem tady s tou sadou erotických pomůcek vyhrála Národní cenu za studentský design. A vlastně potom následovalo asi tak půl roku, ono to je i doteď, jako otázek, proč jsem si vlastně vybrala tohle téma. A vlastně může za to skutečně tady ta věž, tady ta elektrárna. Vlastně ten příběh už jsem ho povídala několikrát, ale řeknu ho i tady znovu. A vlastně to byla moje klauzurní práce, je to větrná elektrárna a vlastně jsem to dělala rok předtím. A můj kamarád z jiného ateliéru vlastně se přišel podívat a furt kolem té věže chodil a hrozně se mu líbila. A pak mi říká, že taková hladoučka, čistoučka, že bych mohla dělat erotické pomůcky. A já si teda trochu myslím, že to je teda tím tvarem, že to je falický tvar, nicméně to bylo opravdu tak, že tohle způsobilo tahle věž, že jsem se rozhodla dělat erotické pomůcky. Ono se to hodně líbilo i jako v médiích a já si zase myslím, že tam to způsobilo slovo vibrátor, nicméně se spustila taková mediální smršť, která způsobila další takovou reakci a to bylo, že se mi začaly ozývat různí lidé a vlastně i různé firmy se mi ozývaly s tím, že by vlastně chtěli to hubdidu vyrábět. A vlastně já jsem chodila na ty schůzky do těch firm a často mě brali jako studentku, která něco udělala a teď si s tím vlastně neví rady a že oni mě vlastně pomůžou a vlastně tak jako mě podpoří, ale vlastně na mě koukali tak, že vlastně potřebují hodně hlavně ty jejich finance a tak. A ono potom, když jste 158 cm vysoká blondýnka a jedete do největší britské firmy na erotické pomůcky jednat kvůli jejich výrobě a teď tam sedíte vlastně se 3 pánama, kterým je asi 50 a vlastně dělají vlastně půl hodiny různý fóry a pak se vás zeptají, jestli vám bylo 18, tak mně došlo, že touhle cestou to asi nebude. A vlastně jsem si řekla, že vlastně nechci, aby se to vyrábělo vlastně tam, kde se vyrábějí ostatní erotické pomůcky, že jsem vlastně nechtěla, aby to vlastně spadlo tam, odkud jsem to vlastně vytáhla. A dala jsem sobě takové podmínky, které vlastně se mi podařilo splnit. A to bylo to, že jsem chtěla, aby probíhala výroba tohohle výrobku v Čechách a abych hlavně zachovala tu vysokou kvalitu. A taky jsem nechtěla vlastně jakoby zahltit trh nějakýma 10 000 kusů, který se musí nutně prodat, takže jsem chtěla začít s malou sérií. A to vlastně znamenalo začít založit vlastně s novou firmu, novou značku a na to byly potřeba finance. Takže začalo další kolo s investory a vlastně jsem se scházela a dostávala jsem zase různé nabídky. Nabídky se mi většinou nelíbily, nějaké se mi nelíbily už vůbec. Třeba tohleto je poměr vlastně podílu ve firmě. Na mě by připadlo těch 10%, to je asi jasný. A vlastně taková jakoby asi nejzajímavější zkušenost, tak byla vlastně s jedním investorem, s kterým jsem měla na první schůzce, nebo na první schůzce vlastně se mě zeptal, zda by mi vadilo, kdybych vlastně změnila název toho celého mýho projektu. Že má skvělou doménu, která se jmenuje Pleaser, já to takhle vyslovuju česky. A já jsem vlastně jakoby říkala, že úplně teda nejsem nadšená, že prostě uvidíme. A přišla jsem z té schůzky domů a vlastně zvědavá, co vlastně na těch stránkách je. Tak jsem si zadala tady tu doménu a zjistila jsem teda, že tam jsou ty moje věci. A vlastně jsem zjistila, že
už je tam i nové logo, takže jsem vlastně věděla, že tady s tím pánem už nechci mít nic společného a vlastně jsem ho slušně požádala o to, aby to sundal. On se trochu rozčiloval a cukal se, pak mi napsal, že to sundá a já jsem tam šla druhý den a zjistila jsem, že tam je teda úplně všechno, včetně tramvaje, což mě teda úplně překvapilo. Ale s tím coming soon se teda zmýlil, u toho prvního mu to vyšlo. A to už jsem teda zvedla telefon a trošku jsem vyhrožovala právníkem. Říkal, že to teda sundá, nakonec to teda sundá, ale já už jsem jakoby věděla, že s tím člověkem vůbec nechci mít nic společného, už jsem ho neviděla, už jsme si nepsali, akorát teda vlastně tady to byla poslední zpráva, kterou poslal tomu prostředníkovi, který nás seznámil. A vlastně po tady té zkušenosti já jsem najednou vůbec ten projekt dělat nechtěla, protože jsem měla pocit, že to nemá smysl a že to vlastně vůbec nefunguje tak, jak chci. A vlastně jsem si říkala, že už to splnilo to, co mělo, že prostě dostávám nabídky na jinou práci a že vlastně tady to dám do šuplíku a prostě už to nechám být. A říkala jsem si, že ten produkt, pro který vlastně chci dýchat a žít, je něco jiného. A vlastně pak jsem pracovala ještě se svým kolegou Sergejem na vývoji bazálního teploměru pro ženy, což byla úžasná zakázka. Mě to strašně bavilo, bylo to pro německou firmu. A vlastně já jsem si říkala, to je ten produkt, to je ono, to je určitě to, proč se to všechno muselo stát. A vlastně celý rok jsem vlastně proto žila, dávala jsem do toho veškerou energii. Ale pak jsem najednou zjistila, že ten návrh byl nějak navržen na začátku a že klientka neustále měnila to zadání a najednou z těch ikonek, co jsme tam měli vyplanejch, tak byly kytičky, najednou z toho byly lístečky a najednou to šlo úplně jiným směrem. A já jsem si najednou jako zpětně vrátila k tomu hubdidu a říkala jsem si, že vlastně když chci, aby ten produkt vypadal tak jako ten návrh, tak to prostě musím udělat sama. Že vlastně tam nemůže být žádný klient mezi tím ani žádný investor. A vlastně díky té zkušenosti s tím bazálním teploměrem já jsem se vlastně spoustu věcí naučila. Naučila jsem se komunikovat s firmama, viděla jsem najednou, jak ten produkt vyrobit. A taky jsem vlastně získala takovou jakoby jistotu. Nicméně stále jsem tam měla ještě takový otazník, jestli vůbec ty lidi když jsem si to vypočítala vlastně od února do teď, to je 9 měsíců, jestli vlastně vlastně ještě o to stojí, o ten produkt. A pak jsem se probírala různýma mailama, protože jsem vlastně dostávala různé maily od lidí, kteří se mě ptali, kde se to dá koupit a kdy to bude. A vlastně těch mailů bylo hodně a mi vždycky bylo strašně trapný odpovědět, že to jako není, že to je jenom návrh. A vlastně jsem cítila za to strašnou zodpovědnost to prostě dotáhnout a prostě to dodělat. Dokonce mi jednou volal jeden pán, úplně zoufal a říkal, dobrý den, já to potřebuju strašně rychle pro svou ženu. A mě to samozřejmě strašně jako potěšilo, pobavilo a zase mi bylo trapně, tak jsem mu jako odpovídala, že se hrozně omlouvám, že jako mám jenom prototypy a tam bylo chvilku ticho v tom telefonu a pak se ozvalo, a nemohla byste mi prodat ty prototypy? A pak jsem vlastně dostala ještě jeden e-mail a ten byl od paní, která mi napsala, že jí je 60 let a že má o několik let staršího muže a že z tohohle důvodu vlastně ukončila svůj sexuální život dřív a že mu chce zůstat věrná a že nikdy předtím nepoužila ani neměla odvahu použít nějakou pomůcku a že když zjistila a viděla ty moje, že by je hrozně chtěla. A to byl pro mě ten moment, kdy jsem věděla, že to prostě zvládnu, že to dám. A najednou jsem věděla, že to nedělám pro sebe, pro ten produkt, a že to dělám pro někoho, komu to může prostě pomoct. A takhle já taky vnímám vlastně design, protože ten by měl být užitečný a měl by pomáhat lidem. Takže já jsem se rozhodla, půjčila jsem si peníze, založila jsem firmu a vlastně díky tomu, že mám kolem sebe skvělý lidi, skvělý kolegy a přátelé, takže mi vlastně všichni pomáhali k tomu, aby vlastně to mohlo vzniknout. Samozřejmě mě odrazovali lidé a většinou to byli muži a byli to muži ve vysokém postavení, většinou to byli ředitelé těch reklamních agentur a různí manažeři, kteří právě mají jako zkušenost s vedením firmy a vůbec s trhem. A
Já jsem hrozně ráda za to, že to dělali. Já tím teda teď chodím pro rady furt neustále. A jsem hrozně ráda, že to dělali a to z toho důvodu, že mě to vlastně nakopávalo jít vlastně dál a nevzdávat to. Mě se nedávno někdo zeptal, nebo mi vlastně řekl, ty jsi vlastně teď výrobce erotických pomůcek, jak to je? A já jsem se začala strašně bránit a říkala jsem, že ne, že jsem designér. A pak mi vlastně došlo, že už to není úplně tak pravda, že jsem vlastně ten manažer, ten investor, že jsem i sekretářka, že jsem prostě asistentka, že jsem i uklízečka a že jsem vlastně opravdu teď ten investor i ten distributor. A pak jsem si vlastně uvědomila, že mi to nevadí, protože tu energii a to úsilí, který do toho dávám, tak vlastně k tomu, cestou k tomu uživateli to nikdo vlastně nepolapí. A já vlastně tu energii od těch lidí pak vlastně dostávám celou a za to hrozně děkuju.